Trošku to pracuje. Tak já zatím nepoznám, že jsem zatím v klidu a už nejsem v klidu. Dobře, dobře, dobře. Podstatně to ne. Úplně. Ty vole. Říkáš mlíko teda, jo? Tohle je ostrý teda už. A já, no s iTunes jsem toto. Já jsem nikomu licenci neprodával a já, ty vole. Jak jsem to šťupnul. Tak to je opravdu jako moc. Legenda české herní novinařiny. Moderátor a bývalý šéfredaktor časopisu Skóre. Milovník kvalitních knih a ještě kvalitnějšího humoru. Dnes přišel svou odolnost otestovat Mikoláš Tuček. Tak ahoj Mikoláši, já tě tady vítám. Moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Pálivé jídlo kdo ví jak nepreferuji, ale intenzivně jsem se připravoval na tohle, protože když už něco dělám, tak v tom chci být buď to aspoň trošku úspěšný, nebo v tomhle případě to nějak vyhrát, což si nejsem teda jistý, jestli jde vyhrát v tuhle chvíli, jo. Ale řekl jsem si, že to zkusím malinko natrénovat a samozřejmě bych to chtěl dotáhnout do konce. Já jsem si jenom všiml, že ty jsi tam radil se s Vladimírem Strejčkem, který to u nás dal jako pán, no, co ti poradil? Abych sem nechodil, no. Takže jsi neposlechl radu, to byla možná zásadní chyba. Uvidíme za půl hodiny, hodinu, jestli se nebudu ptát pana Dravce na všechno. Tak jo, půjdeme rovnou do prvního chodu. Jdeme na to. To je jenom takový pozdrav, že jo? Ostré. Hele, já většinou začínám zlehka a postupně se to přitvrzuje. Ale co je nejdůležitější věc, kterou bych měl o tobě vědět? O mně? Jsem dobrý člověk. Jsi dobrý člověk, jo? Já doufám, snažím se celou dobu, celý svůj život, abych byl dobrý člověk. A uvidíme, hodného nepálí se říká, tak tak uvidíme, jak moc si hodí. Přesvědčit do opaku. Nicméně, já bych začal takhle. Ty jsi vlastně chodil na filozofickou fakultu. Pokud se nepletu, tak ty jsi dostal tam za úkol zkoumat mediální obraz masového vraha Stalina. Není-liž pravda. Mediální obraz Josipa Vysarionoviče Stalina v poválečném tisku byl, myslím, že námětem diplomky, bakalářky. Ano. Kde zároveň moje studia skončila. Přesně tak. Jsem přečetl pár knížek o Josipovi a zjistil jsem, že s ním nechci mít mnoho společného. Rozhodně se s ním nechci několik měsíců zabývat, takže takhle. Tak, ty jsi vlastně kvůli tomu ukončil studia. No. Ale mě by zajímalo, jaký teda podle tebe byl mediální obraz Stalina? No, jaký byl mediální obraz Josipa Vysarionoviče Stalina v poválečném tisku, jsem nakonec nezjistil. Protože jako jsem to rozhodně jsem nešel pak do archivu jako studovat ty dobové zdroje, jo. Ale já teda musím říct, že pro mě to byla taková situace, kdy jsem vlastně tenkrát byl poměrně počítám šéfredaktor Skóre. Mm-hmm. Do jisté míry jsem věděl, že v té firmě nemám moc kam jako přecházet nebo růst a ty studia byla taková věc, jako jsem si řekl, že abych úplně jako nelenivěl, ne že by ten šéfredaktor byl prostě něco jako úplná brnkačka, ale tak jsem se chtěl jako dovzdělat. Takže tohle jako můj vlastně účel to splnilo, pro žádný diplom jsem si tam nešel, protože už jsem to začal studovat někdy, nevím, v 25. Mm-hmm. A pak se mi začaly rodit děti vlastně už a začal jsem mít teda úplně jiné starosti. No. Sami nebo jsi na to měl asi podíl? Mám jsem na tom 50%. Ty teď krom, nebo takhle, většina lidí tě zná jako prostě herního recenzenta a tak dále, ale ty máš teďka můj oblíbený pořad Blade Night Show. Tak to mám radost, děkuju. Mě by zajímalo, já totiž tady jako strašně obhaju nebo miluju devadesátky a českou sodu a čtvrtníčka a ten humor. A mně to přijde, že ty jsi k tomu velice blízko jako. Není to úplně tak přes čáru. Máš ho za inspiraci, nebo odkojil tě, nebo... No bez zesporu, tak já teda určitě se Petr Čtvrtníček někde objevil předtím. Je to rozhodně moje velká inspirace, strašně mi bavila česká soda.
Ale nevím, nakolik byl známý předtím, než vlastně se objevil ve filmu Kouř, ke kterému psal scénář táta, takže tam někde, ten já jsem ho samozřejmě viděl hodněkrát, doteďka si to jako hrozně rád pouštím, a tam prostě jeho jako fazolovka, to se nedá žrát, tenhle hovoz, tak jsou takový scény, který jako, ano, určitě iniciační do jistý míry, takže bez zesporu jako Česká soda a Čtvrtíček, velká inspirace pro mě. No a hele, a ten tvůj humor je jako na hraně asi současné doby. On není tak ostrý, jako by byl Čtvrtníčku, že? Ale kde je třeba pro tebe hranice jako humoru, za co bys třeba nešel? Hele, asi bych nechtěl tím humorem někomu ubližovat, no. Jako snažím se být sem tam vtipnej, výjimečně se mi to podaří, doufám, ale jako nechtěl bych, aby se jako z toho někdo cítil špatně, nebo abych někomu spáchal nějaké příkoří, to je asi ta moje hranice. Jako, takže spoustu dobrých fórů musím polknout, prostě, protože vlastně v tomhle ten autopilot poměrně můj jako funguje. Takže se můžu prokličkovat až do konec, aniž by něco pálilo. Teoreticky jo, ale nedostaneš se do naší síně slávy. Sakra. Teď můžeme jako přejít k dalšímu, nebo dáme teda to pálivé. Pojďme, je to na tobě. Pojďme nejdřív se dostat do té finální úrovně. Někdo by řekl levelu. Já levelu neříkám. To je finální úrovně. Do toho, k tomu finálnímu skóre. A tímhle se teda zapíšem do... No, ty už ne, ty už tam přeš od někam. No takhle, my se zapíšeme, nebo ty se zapíšeš tím, když projdeš všechny ty body jako pálivé, takhle. Jo, takhle, takže stejně se tomu nevyhnu. No, můžeš, ale nedostane i, buď já nebo, buď půjdeš do síně, nebo to projdeš takhle. Ne, no tak samozřejmě, jako, hele, když už jsem tady, tak pochopitelně chci do Hall of Fame, takže... Takže jestli je tohle všechno podmínka, tak to takhle můžeme jako prokličkovat jak Bomberman a jsme tam. 1-0. Hele, ty jsi krom jiného vlastně taky vášnivý čtenář. Snažím se. A podílel ses na projektu Linka 451. To bylo hezký, no. Toho mám radost. To by, ale jestli bys to třeba diváci, kteří to neznají, jestli bys to mohl trošku popsat, o co tam šlo a o co jde dneska třeba. V podstatě šlo o to, že jsme se na začátku té první vlny z mnoha, bohužel, jak se ukazuje, řekli vlastně v Blade Night Show, že bychom chtěli pomoci některým odvětvím, které na tom jako asi budou špatně. Dost jsem se zasadil teda o, nebo snažil jsem se být mírným influencerem, co se týče Zachraň pivo, což byla vlastně taková velmi zručně vytvořená mapa České republiky, kde jste si mohli kliknout a zjistili jste, ha, tamhle já mám za rohem prostě pivovar, kam si zajedu. A vemu si něco do petky teda, protože tenkrát jsme v hospodě být nemohli. A vedle toho jsme chtěli pomoct taky knížkám a bylo to taková jako souhra okolností. Já čtu hrozně rád, knížky jsou jako nesmírně důležitý pro mě, ale tohle vzniklo opravdu jako vlastně na koleni. A vzniklo to proto, že v zhruba 17. března, tuším, bratu, já nevím, jestli se zavřeli jako v obchody 14. nebo 12., ale velmi brzy největší knižní distributor přišel s prohlášením, že teda vlastně nezvládá platit svoje jako závazky nakladatelům, jsou ti, kteří vlastně veškerou tu knihu jako zafinancují. A protože mají tříměsíční jakoby splatnost faktur, tak to znamenalo, že v tu chvíli vlastně řeknou, hele, my vám nezaplatíme jako kus vánočního trhu ještě, který teda prokazatelně s covidem jako neměl nic společného, zasažený tím rozhodně nebyl. A nám to prostě přišlo jako špatný, tak jsme si řekli, hele, natočíme o tom video. A pak nám přišlo, že to je vlastně málo, jo? Že natočíš video, upozorníš, tohle je špatně, vlastně se jako nic moc nestane. Tak jsme si řekli, že protože jsme všichni hráči v Blade Night Show, tak jsme si řekli, že by bylo fajn vymyslet nějakou hravou formu, jak to prostě lidem ukázat a zároveň i nějak motivovat k tomu nákupu. A přišli jsme vlastně s formou takzvaných lootboxů, což je v herní branži poměrně to. Něco si koupíš, nevíš, co tam bude. Klasický příklad, FIFA balíčky prostě. No, nějaký Arménec, fajn, dobrý, chtěl jsem Ronalda prostě, nemůžu být spokojený. A takhle jsme jako oslovili pár nakladatelů, jestli by neměli chuť do toho jít. A protože vlastně jeden z kluků, Martin, tak v podstatě založil, tady ono nejde říct vymyslel, protože startovač je samozřejmě Kickstarter po Česku, tak
tak prostě řekl, že bychom mohli využít tuhle platformu a vlastně tu platformu, která normálně funguje na crowdfunding, jsme ohnuli jako takovej vlastně e-shop s lootboxama. A vybrali jsme ve finále, nebo prodali jsme těm nakladatelům knížky za 3,2 milionu skoro a myslím, že samozřejmě v tom objemu celým toho knižního trhu to zase není jako nic jako zázračného, ale v tu chvíli myslím, že to bylo pro ně jako hrozně příjemné zjištění, že teda vlastně ty lidi to jako rádi koupějí někde. Bavila je ta forma, evidentně ty lidi, že vlastně my jsme říkali, že za litr dostanete knížky zhruba v hodnotě 2000, jo, takže pro ně to bylo výhodné, pro ně oni furt byli na marži, která je zajímala. Zároveň mohli kde prodávat, protože to bylo možná na tom to nejtěžší, jo. Vy jste mohli prodávat někde knížky, ale ten subjekt vám vlastně řekl, že vám nezaplatí. Takže někde se prodávaly vaše knížky, které jste vy zainvestovali, ale vy jste z toho v tu chvíli to vypadalo, že z toho nevidíte ani korunu. Takže tohle byl vlastně jako vlastně přímý kanál. Snažili jsme se to udělat na 14 dní, prostě okamžitě, aby co nejdřív vlastně ty peníze byly od lidí, kteří mají zájem to koupit u těch nakladatelů. A tohle musím říct, že ve finále se to jako strašně povedlo. Obvykle nebývám moc spokojený s tím, co udělám. Ale tady musím říct, že to fakt vlastně jsme to dobře vymysleli a nakonec se to povedlo, bavilo to úplně všechny. Nakladatelé měli rychle peníze a mám z toho radost. Linka 451 fakt mě jako potěšila. No tak to je dobře a to funguje i nadále, že jo? My jsme se to teďka z toho vlastně děláme do jistý někdy komerční prostě projekt a ty balíčky tam jsou furt pořád, už to nejsou lootboxy, takže už je vidět, co v nich je. Možná se k těm lootboxům ještě vrátíme a teďka tam vymýšlíme i takový, to pravděpodobně stejně bude po Vánocích, tak to nemá smysl moc vánoční jako balíčky tam zobrazovat nebo teďka nějak hypovat. A už tam dokoupit ty solo knížky vlastně. Trošku jsme se to jako rozšířili a snažíme se být taková jako malá platforma pro prostě menší a střední nakladatele, jo. Vlastně nemůžeme konkurovat vůbec s tím jako velkým hráčům, ale pro tyhle menší, který zase mi dokážeme oslovit ty fanoušky, tak myslím, že to je jako dobrá varianta. No, ty na tom startovači jako figuruješ poměrně dost, ale ty tam máš projekt současný, to je kniha 42. No. A jak to s ní vypadá? Vypadá to, že jsme trošku ve skluzu. Já doufám, že jsme ve strašném skluzu, strašně mi to mrzí. Vždycky jsem posílal nějaké updaty těm lidem, kteří si to objednali. Bylo to vlastně třeba 1100 lidí, jo, takže já to beru jako velký závazek, ale bohužel i tenhle rok stejně jako spoustě lidem nevyšel, tak mě bezesporu nevyšel v tomhle směru a tam, když jsem na podzim se chtěl opravdu někam zašít na 14 dní, protože jsem zjistil, že to nedokážu napsat doma, kor teda když jako jsou ještě doma děti, který vlastně by normálně chodil do školy. Takže to je prostě, jako je to jiný druh práce. Jako dokážu vyřídit e-maily, dokážu napsat menší články, ale prostě na tu knížku si potřebuji sednout, zavřít se a do jistý míry se vypnout úplně od toho světa. Jo. Takže tam jsem ve skluzu, strašně mi to mrzí, strašně se omlouvám všem, kteří to podpořili a doufám, že se dočkají jako co nejdřív. Takže nějaké datum si dejme třeba. Já už nechci žádný datum právě. Ale já teďka doufám, že velkou část třeba přes ty vánoční svátky zase jako napíšu. Já to mám vlastně napsat docela dost, ale chce to prostě sednout, seřadit ty kapitoly, osekat to, co tam třeba můžu říkat dvakrát, nějak teda do sebe, aby to prostě nějak mělo nějaký tempo. A pak ještě samozřejmě to zalámat a skorekturovat a vytisknout. Tak. Takže ještě tak, to vypadá na velkou zábavu. Takže já se kdykoliv přijde řeč na knihu, dostávám chuť na alkohol. Tak, tak si dej a hned půjdem do dalšího tady jídla. Trošku to pracuje. Necháme to chvilku vyzerát. Nikam nespěcháme. Bramburky vynikající čipsy, na pane vedoucí. Hele, to ty samozřejmě nevíš, ale ty a Bětka, vy jste byli takový průvodci mojich sobotních kocovin. Já si pamatuju, že vždycky jsem se zbudil v sobotu, buď doma, nebo někde na bytě, kde nevím, jak jsem se tam dostal. A teď v tom stavu jako jsme si vždycky pustili prostě replay. Říkám, to je tak ideální na to. A to mám radost, no. Jaký máš tak alkoholu? Možná až zbytečně kladný. Tak ty jsi, vlastně jenom promiň, že ty řekl, že budeš pomáhat pivu a knížkám. Že? Ano, ano. Tak. Na kolik se toho držíš? U těch knih, já to vlastně nevím, jestli ve finále. No tak za 3,2 jsem to vlastně neobjednal. Teda, jo. Ale snažil jsem se podporovat obě dvě mé oblíbené odvětví. A k alkoholu, no, tak je to taková jako
vnímám samozřejmě, že to není jako úplně bezpečná záležitost, teďka budu trochu škytat. V pořádku. A to ještě nejsem v půlce, to je špatné znamení. Ale já mám hrozně rád pivo, tak to je jako, to je první věc. Strašně rád ochutnávám i neznámý piva. Teďka jsem měl nějakou spolupráci s americkýma pivama, který vozí můj kamarád do Čech, tak to byla zase jako úplně novej, ne svět, protože některý ty piva jsem znal, ale byla to zase velká zábava, teda ochutnávat ty americký piva. V Americe existuje dobré pivo, já teda nevím, já jsem tam pil teda žlutou vodu vždycky. Pokud si do Ameriky dorazil a pil jsi tam ležáky, tak upřímnou soustrast. Nicméně ta pivní kultura je tam jako samozřejmě, řekl bych, mnohem rozšířenější než u nás. Teďka tady všechny ty mini pivovary samozřejmě se to začíná jako zlepšovat, jo? Ale ty IPy, Pale Ale, Amber Ale a takovéhle věci, tak to jsou zase jako, je to něco úplně jiného. A já jako na rovinu říkám, že vlastně ten náš jako čepovaný ležák je to nejlepší pivo, který mě vyhovuje, protože si u toho rád povídám s klukama, rád se u toho koukám na fotbal. Ale třeba na nějaký ochutnávání zase tak to jako úplně moc není. Takže tam ta americká variabilita, nebo jako i třeba nemusíme tak daleko, třeba i belgická, jo, prostě mají neuvěřitelné věci, tak to je věc, která mě hodně baví. Teda. No a stejně jako moje sobotní kocovina, pojďme od alkoholu ke hrám. Mě by vlastně zajímalo, ono, když si vezmeš jako, nebo normální člověk, když si vezme tvoji profesi, tak je to sen spousty prostě teenagerů, že jo. Živíš se tím, že jenom hraješ hry a pak o nich teda píšeš. To je to takové. Ale ono to je, já když se nad tím zamyslím, tak je to ten prvotní pohled. Jaké to je jako, že každý den prostě hraješ hry a tím se jakoby živíš? To už třeba 10 let nedělám. Já vím, ale jako jaké to bylo, že jo, tak. Bylo to, v tom věku to bylo dost jako super a samozřejmě ta parta kolem Skore byla naprosto fantastická. Patřilo k tomu i spousta, paření, bych tak řekl. A vzpomínám na to strašně rád, ale už jako takový to, že se zaseknu jako 40 hodin ve hře, to už se mi moc nestává. No. Teďka doufám, že se mi to stane se Cyberpunkem, ale jinak jako prostě potřebuji živit rodinu, potřebuji se jí věnovat, potřebuji číst, potřebuji sledovat anglický fotbal a potřebuji také hrát, ale jako zdaleka už tomu nemůžu dávat tolik času, co dřív. Hele, a jakoby nestane se z toho práce, jakože ty hry začneš nenávidět, když to musel, víš co, když to musíš dělat, jakoby? Ne, jako tenhle pocit jsem nezažil, pak už pochopitelně do některé recenze, kor, když to není nějaký úplně jako top titul, tak se ti nechce tolik, ale furt si musíš uvědomit, já jsem do toho Skore nastupoval z brigády, kdy jsem jako dělal rámy obrazů. A když jsem vstával v těch 6:30 a jel jsem někam do Hlubočep, tak pak si vzpomeneš jako na to, že teda dneska ráno si pustit, ne, tu úplně pecku od Eidosu, takže to není zase tak jako špatný, takže tady tomu jsem jako nepropadl. A kolem toho časáku tenkrát, nebo i kolem těch pořadů je zase spousta jako dalších aktivit, takže vlastně ta představa, že jako sedím doma a hraju hry, je vlastně scestná a byla scestná, ale i předtím. Jo? My jsme furt vlastně na konci toho měsíce museli těch 132 stránek skorekturovaných, prostě zalámaných, poslat jako do tiskárny a na tom je tolik práce, že vlastně to samotné hraní jako častokrát na to nebyl tolik čas. No. A mě by zajímalo, tvůj žebříček, nejlepší strategie podle tebe? Nejlepší strategie? No tak jestli to můžou být takový ty tahovky, tak já mám Heroes of Might and Magic jako úplně, to je prostě pro mě, to je jako hra. Legenda. Pro mě to je hra, jako já to mám proti trudomyslnosti, jo. A častokrát mi ta myš, jako i když by měla rozkliknout ten Word, tak mi zabrousí na Heroes of Might. Omylem tam skočí. Zjistím o hodinu později, že tu elkovou mapu za A nemám dohranou a za B, že ji chci dohrát a že jsem měl dělat něco úplně jiného, takže Heroes je asi největší srdcovka. Heroes? No. Nejlepší adventura? Adventura jsem nikdy moc nehrál, takže samozřejmě jako Monkey Island asi kdybych to měl jako takhle vypíchnout jednu, tak ty mě strašně bavily. Ale pro mě ty adventury se pak trošku ztratily sami v sobě, že tam začaly kombinovat ty nesmyslné věci a vlastně už to přestalo být trošku logický. Někdy to bylo vtipný, furt, jako jo, že si zapojil psa do zásuvky, já nevím. Ale pak už mě tam trošku jako chyběla zatím ta logika, kterou bych to jako měl rozčísnout, protože vlastně stejně tak jako tady si chci, jako to chci prostě dojíst a to, tak tam jsem to chtěl dohrát a tam už někdy to mi to přišlo tak nesmyslný, že mě vlastně ten žánr mě trošku přestal bavit, no, v jednu dobu. S tím naprosto souhlasím, jako. Nejlepší RPGčko, to máš velmi rád. Asi bych to hodil, vidíš, to můžu vyprávět dobrou historku, Witcher 3, podle mě.
Podle mě i díky tomu, že tomu slovanskému světu samozřejmě my rozumíme ještě trošku víc, tak tohle je hra, která byla úplně úžasná. Já si fakt vzpomínám, jak jsem byl v CD Projektu, což je firma, která to dělala, teda Poláci, tuším 2005, 2006, možná 2004, já nevím. Pamatuju si, že ještě ty dva kluci, ty majitele, který teďka jsou v tom Forbes nejbohatších Poláků jako to, zrovna jezdili v Žigulíku ještě. Nějaký, tenkrát mě přijel jeden z nich, vyzvednul na letiště, říkal, hele, já jsem ti nechtěl posílat taxikem, protože prostě tady máme hrozný taxikáře. A já jsem zvyklý na hrozný taxikáře, buď úplně v pohodě, to smoh. Ale takže jeden pro mě dojel a s druhým jsem strávil asi půl dne, což je třeba jako opravdu čas, který jako by mi dneska nemohli dát, který jako můžou dát, nevím, New York Times prostě, jo, to už jako nějaký skore pochopitelně z tady toho světového hlediska nehraje v podstatě žádnou roli, jo. A tenkrát mi říkali, že udělají nejlepší RPGčko na světě, jo. A jsem, jo, jasně, chlapi, no ne, tak já vám držím palce pochopitelně. No a podle mě udělali a teďka natáčíme ještě před Cyberpunkem, tak já doufám, že to ještě jednou zopakujou a že zase udělají pecku, prostě, o který se bude mluvit po celém světě. My vlastně, až to budeme vysílat, tak Cyberpunk už bude venku, takže pojďme zkusit to. To už bych mohl mít dohraný. Tvoje tipy, jaká to bude hra a jestli se to bude shodovat v okamžiku, kdy to vyjde. Já doufám, že to bude fantastická hra, doufám, že to bude ta hra, která mě vlastně vytrhne z tohohle světa a už podle nějakých, jako podle třeba té úvodní znělky, já už prostě najednou přepínám do toho hackera nebo street kida nebo corporate guy a už tě uvidím, jako jak tu svoji postavu budu koncipovat vůbec. Pak tak budeš chodit po ulici, prosím. Hele, Bětky se zeptají na cosplay. To se jí zeptám. Ona to má moc ráda. Ale mám připravený teďka Keanu Reevese, no. Jako, to bych si udělal, ale bude to spíš jako vtipný, než přesný. Já přemýšlím, když se na tebe podívám, jestli se mi vybaví Keanu Reeves. Neříkej, kdo se tě vybaví ani, prosím. No, ale ještě poslední teda k tomuhle. Nejlepší hra všech dob, podle tebe. Tak já bych řekl asi Heroes, jo. Protože opravdu pro mě to je trošku jako Depeche Mode, teďka část diváků vůbec nebude vědět, o čem mluvím, ale je to vlastně je to věc, která mi vždycky udá radost. Vždycky, když si pustím Depeche Mode, tak vím, že mi udá radost prostě. Jo? Nemám to takhle s jinou skupinou, i když třeba teď poslouchám víc, já nevím, Muse nebo to už je taky starý vlastně. Muse jsou starý, no jo. Můžou být starý. A byl jsem naposledy na tom koncertě a jsou prostě tak boží, jako co dokážu ve třech lidech udělat na pódiu. To je strašný, že Muse jsou starý, no. Kasabian mám teďka hodně rád, jo. Ale u těch depešáků prostě je to, pro mě to je jako naprostá jistota. A tak stejně tak to mám jako z Heroes. Ale kdybych měl říct další, u který jsem strávil opravdu jako hodně času, tak určitě Diablo 2. To prostě... A ještě jednu teda vlastně... Jo, a BioShock, no. A BioShock je samozřejmě pro mě to, jako když se mě někdo zeptá, jako takovým tím to, a jsou hry umění, tak já přesně, ty jak si zahrají BioShock a neobtěžují mě tohle. Jedničku jako nebo dvojku? No, jedničku. Jedničku. Ale mně se líbí, byla dvojka třeba, ale já Jako dvojka nebo Infinity? Jo, to bylo Infinity, pardon, ne dvojka, Infinity. Infinity. Tak to je taky boží, to mě přišlo... ale mě to jako úplně jako ten moment, kdy se ponoříš do toho Rapture, tak to je pro mě jako jeden z nejlepších momentů na světě. A já jsem i pak vyšla nějaká knížka, v angličtině byl jsem ve Forbidden Planet v Londýně a najednou jsem tam objevil tu knížku, a co byl vlastně prequel, jako vysvětlení toho světa v podstatě. A jsem to koupil, zapadl jsem někam to a za 5 ailů jsem byl jako v půlce té knížky, protože úplně jako nadšený. A ještě už musím poslední, Deus Ex. Buď to první, nebo i ten remaster, ten Human Revolution, tak to jsou přesně. Ten Human Revolution, to bylo jako, když začaly tóny toho main team, tak prostě, tak já už jsem byl tam, ty zlatočervený, a dejte mi pokoj. To musíme asi utnout, protože jinak... Ne, ale já budem hodinu, ne, protože mě teď zapadá Skyrim. Já mám dobrou, na Skyrim byl taky skvělý, ale tak to jako... Byl další ale tam není oblivy, takový, jako, ne, no ne, jasně, přesně, tam není ale mám skvělou historku, když jsem byl na... A to už musel být ten Mankind Divided, když jsem byl s lidma z Deus Ex. Já jsem to měl tenkrát jako vyzváněcí tón. Vlastně jako třeba rok v kuse. A teďka jsem tam to. A najednou tam jako sedíme prostě s těma producentama. Já jsem dorazil nějak později, že to bylo pro Poláky a jednoho Čecha, což jsem byl teda já, tato akce. A teďka mi vlastně došlo, hele, a teďka jsem na toho Přemka. Většina z těch kluků se tam jmenovali Přemek. Przemek. Tak Přemku, zavolej mi, prosím tě. On tak jako na mě koukal, jako proč tím mám to. A teďka mě teda vytočil a teďka to začalo. Tun, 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 tun. A teďka všichni, jo, to je super. A je jediný chlapík. Odkud to máš?
A já, no, z iTunes jsem toto. Já jsem nikomu licenci neprodával. A já, ty vole. Ale jako měl jsem to opravdu s iTunes, tak jsem mu ukazoval, jako kde se to dalo koupit, jako vyzvánící ten. Tak Deus Ex, no, poslední. Takže na iTunes to někdo hacknul prostě. Si Steve Jobs tenkrát ještě to tam prostě. Lumpiren. To už vypadá zajímavě. Byl jako to zrádný, jak to nepálí teď a pálí to až teď. Vím. Čím víc to pálí, tím víc to najíždí jako postupně, že? Ve vlnách. No. Hele, vlastně po tobě tady, dáli pán Bůh, bude Bětka. No. A já jsem si tady připravil takový mezidílový jako kvíz pro vás oba. Tak, mě by zajímalo, byl jsi někdy zamilovaný do Bětky? Zamilovaný? Nebo líbila se ti? Ježíš Maria, mě se líbí doteď, to je jako to je krásná holka, ale... Ale zamilovaný se do ní úplně... Ty vole. Úplně nebyl teda, to jako... Já vím, že to je, jako spoustu lidí to strašně zajímalo, jo. Jestli spolu něco máme nebo nemáme. Vždycky to bylo takový to... No tak co, spíte spolu? A já ne. Ty vole, tak ty si píču, mě to neřekneš, já jsem tvůj kámoš. A měl jsem pak normálně jednu to, popisujte ve své knize. Tohle je ostrý teda už. Když jsem seděl s nějakým chlapíkem, takhle povídáme si ve větší skupině a najednou vidím, jak on jako na mě kouká a upřeně mě jako hypnotizuje. A já, ty jak co se děje. A on takhle jako tam posílá ty piva. A já, ježiš, ten se bude chtít zeptat na něco. Samozřejmě po pátým dostal tutu. Spíte spolu? A já, ty vole. Teď mi došlo, že on ještě jak byl jako posilněnej. Takže mu to nevysvětlím. Tak jsem se na něj tak podíval. Jo. A on. Já to věděl. A měl jsem klid. Přestože to teda nebyla pravda. Co je nejděsivější věc, kterou si kdy udělal? Nejděsivější věc, kterou jsem kdy udělal? Tohle. Teď v tuhle chvíli, pokud se mě ptáš, tak... OK. Tohle bylo nejpříjemnější a tohle bylo nejděsivější. Mám pro tebe dobrou zprávu, ještě to bude horší. Jako nejstrašidelnější, nebo... Nejděsivější, jako co jsi fakt byl jako z toho posraný. Když jsem byl opravdu jako hodně vyklepaný, tak to bylo, my jsme měli pitbula, jo. Začíná to slibně. Ona, byla to strašný zlatíčko, ale nesměla potkat kočku. Nebo srnu třeba. A my jsme jednou takhle, vím, že jsme nějak venčili s mým kamarádem v noci, prostě když jsme přišli, tak jsem ještě vzal ven. A ona zabila nějakou kočku teda, asi po uliční, nevím. A vlastně, jak už jsme byli takový teda jako, bylo po 12. bez zesporu, tak jsem byl jako, takový jako, ježiš Mariano, tak to je v pytli. A byl tam nějaká teplárna taková, kde prostě jako bylo spousta jako keřů, kde by ta kočka mohla zetlít, tak jsem si řekl, že ji nebudu házet k nám jako do koše, ale že ji hodím přes tu, tak jsem si došel pro lopatu, protože to bylo kousek vlastně od nás. A teďka jsem ji jako hodil přes to. A ta kočka se takhle jako na ten roh toho plotu a vymrštila se zpátky na nás. Tak to bylo jako, to bylo, musím říct, že to bylo nejděsivější to. Nevím, jestli to vyděsilo někoho jiného, kromě mě teda, ale já jsem byl teda jako tenkrát... Byla nějaká jako ninja kočka, jo? Něco takového, prostě někde si v posledního záchvěvu ještě na nás chtěla zaútočit, ale to teda bylo jako, to teda bylo naprosto příšerný, jo. A co si myslíš? To se omlouvám té kočce, jako do teďka, ale ten pitbull byl opravdu jako... Já myslím, že táto dneska vypráví tu historku někde. Teď, no, já myslím, že se tam doteďka se tam o ten plost. Fakt normálně to mám jako před očima doteď, to je strašný. Co je nejsmradlavější místo, kde jsi kdy byl? Nejsmradlavější místo, kde jsem kdy byl? Člověče, myslím, že to byla... teďka, nechte mi to doříct, jo. Redakce Skóre. Ale... Střih. Ne. Ale bylo to, my jsme měli tenkrát redakci jenom promiň, na... to si rovnou, ale říká o titulek tohle. takhle číp nesmíte bejt, kluci, hele, vymyslete něco to. Tenkrát byly ty povodně a teďka já nevím, jestli to byly ty ještě před tisíc nebo 2002 a my jsme měli redakci na nábřeží, hned u Vltavy. Neříkám, že jsme měli krásný výhled na Vltavu, protože to bylo vlastně dost hnusný, byla to Pražská tržnice a Holešovická tržnice a vedle byla Masna. A teďka to celý vyplavilo a třeba po 14 dnech si tam teprve mohl.
tak jako musím říct, že ten jako, když jsme šli uklízet redakci, tak ten smrad z té masny, už teďka toho to 14 dní naloženého masa. Ještě v té špinavé vodě, že jo? Tak to bylo jako fakt strašný, no. Jinak teda musím říct, že jsem byl strašně překvapený, protože jsme tam byli v prvním patře, nebo možná tenkrát v přízemí, a že jsem si vůbec nedokázal představit, jakou ta voda má sílu, že i v tom vlastně uzavřeném prostoru aha, nám normálně jednu sedačku překlopila jako na druhý tý. A to tam vlastně ten prout nemohl být jako kdo ví jaký, jo. Takže teďka vím, že jako máme baráček za Prahou a dívám se na tu Vltavu takhle asi to, takže jestli tam nás jako vyplaví Vltava, tak je to až do Aše a je to vlastně už to jako nemůžu, se tím nemusím trápit, protože jako jsou celý Čechy zaplavený, no. Dobře, a poslední teda otázka tady k tomu tématu. Jakou věc děláš rád nahý, kromě sexu, plavání a sprchy? Spím. Já spím nahý, takže to, a je to skutečně jako jedna z mých, to je dobré, je to čím dál tím oblíbenější moje aktivita. Musím pro nějaké voyeur je dobré vědět, že spíš nahý, takže jako případně pro Blesk, kdyby si chtěli Leoš Mareš fotka. To je mi vás trochu líto teda, jako jo, jestli půjete lovit tohle k nám, ale budiš, no. Mám dnes pravdu. A nebo neměl? No, myslím, že jo. Ono už to má takové ty signály, jo, které já už poznám. Tak já zatím nepoznám, že jsem zatím v klidu a už nejsem v klidu. Dobře, dobře, dobře. Zkušený oko. Neděláš to poprvé. Už jsem to párkrát dělal. Mimochodem v tom tréninku připravilo tě to na to, nebo? Určitě jo. Myslím, že to bylo dobrý, jo. Ale nevím, jestli jsem neměl vysadit ten týden díl než včera večer, teda. To já vlastně taky nevím. Když jsem si dával utopenec smrt s celku, řekl bych, popisným názvem a poměrně trefným. No, hele, teď je můj pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere. Aha. A ten je o tom, kdy můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Já úplně, že by mě něco jako vyloženě takhle jako sralo, to teda jako nemám. Tak, ale spousta věcí mě mrzí, jako no, jako současná politická situace mě mrzí, jako, že máme toho eurodotečního ex-STBáka, teda prostě jako to bych, to myslím, že jako třeba v roce 97 jsme si asi nedovedli představit, že něco takového jako může nastat, no. Nebo takhle, já se zeptám, ty jsi řekl eurodotačního STBáka, ale mě zajímá teďka jiná věc. On se, která mi přijde strašně nebezpečná, možná nejnebezpečnější, co tady kdy byla. A to je chystaný super úřad na ministerstvu zdravotnictví, mm-hmm, které by mělo mít ve finále pravomoci jako zakázat ti vycestovat z republiky, napíchnout ti telefon, kdykoliv se jim zlíbí a tak dále. Zavnímal jsi to, nebo jaký na to máš názor? Zavnímal jsem to, ale pevně věřím, že už teď se třeba ukáže, že to je věc, kterou jenom jako blbě podali, blbě vysvětlili, že to nemysleli takhle zle, jak to mysleli, teda jak to jako zní. Takže tam doufám, že to bude nějaký, říkáš mlíko teda, jo? Já jsem šel, protože já jsem to blbě polknul a trošku jsem to vdechnul a ono to není jako dobrý. To mlíko je kouzelný, jak to pomáhá na těch tak 7 vteřin. Je to tak. Původně jsem si řekl, že jako neuhnu z toho piva, ale musím říct, že tohle už je rovinka. Teda, ta cesta tě někdy zavede. I k mlíku, no. Jsem dlouho nepil teda. I k mlíku, ale takhle, jak to teda vnímáš? Jakoby, myslíš si, že to je jenom jako, že to je jenom takový žert, jo? Já doufám, jako já poslední, co bych chtěl, aby se zasahovalo takhle brutálně do nějakých svobod člověka, to jako je věc, kterou si fakt nepřeju. Uvidíme, jak to s celým covidem jako bude probíhat, ale to je, ano, tak to je bezesporu špatně a doufám, že to byl jenom nějaký výstřel, jako spoustu, oni střílejí dost vlastně na všechny strany a lezdy ani mám pocit, že zatím není jako nic extrémně zlého nebo takhle jako úplně toho orwellovského, ale že to prostě jenom nemají domyšlený, tak na to jsme si docela zvykli od toho března podle mě, jako že to je v celku běžné. Myslíš si, že ne, jo? Protože já jsem teďka nedávno začal zase číst Po dlouhé době 1984. To je samozřejmě báječná kniha. Člověče, jako pamatuju si... Máš to s těma Ronovýma ilustracema? To nemám, člověče. To je zásadní chyba. A není to chyba určitě, tak jako
napravit. Tak se stejný, ale jsou kouzelný. Ale spíš mě zarazilo, jakoby já si pamatuju, když jsem to čet v 17, jak jsem to vnímal jako nějakou abstraktní sci-fi. Jo. Teď jak to čtu, tak si říkám, ty vole, my z toho jako 70% jako jsme tam. Těžko říct, já nevím, co bychom tenkrát jako 40 na to říkali, možná bychom cítili úplně stejný ten, že vlastně ten svět prostě většinou... Myslíš, že to je jako tím? Tak jestli to četl ještě za komunismu, což já teda nevím, jestli 1984 tady bylo. To myslím, že ne. Já jsem to četl třeba v 90. prostě někde, no. Nebo tak, jako no. A to... Měl jsi takový to modrofialový vydání, jdeme. To ti neřeknu, jak už to vypadalo, teda. To bych kecal. Já si úplně si ho pamatuju, jako vím, že to byla jedna ze zásadních jako knih, ale... A myslíš si, že tam jsme jako ještě daleko, to jako... No, jako, tak blížíme se někam mezi Matrixem a 1984. Není to úplně, ale zase to nevidím tak černě. Já taky ne, já jenom jsem se fakt přistihl, že si říkám, ty jo, jako, to je dost podobný, to znám. Jo. Minuta nenávisti, nebo teďka, kolik je? 5 minut? Teď nevím. Aha. Takže, že jsme to trefili? Šupy se satanistickým úsměvem se usmívá tady. Krvácím z očí nebo nekrvácím z očí? Zatím ne. Ale určitě jedou trošku. Ale Češ se nesmí zakuckat teda. To je skoro, to je skoro nejbolestivější, co to? Já bych teď vlastně, mě by zajímalo, jaký je, trošku bych se teďka stavil u internetu. Mm-hmm. A ještě chvilku bude možná vážný. Jak je tvůj názor na cenzuru na internetu? Myslím třeba teďka konkrétně Twitter, který poměrně začal jako cenzurovat jako názory, které se mu nelíbí. Hmm. Tak mě by zajímal tvůj názor. Hmm. Pere se to ve mně. Jsem jako v ideálním světě bych byl pro, aby se nic necenzurovalo, aby vlastně každý si nějak k tomu jako názoru došel. Ale mám pocit, že ta současná situace těch sociálních sítí, které fungují vlastně hrozně zákeřně, když to tak jako, nebo asi bych teďka mluvil o Facebooku teda, protože Twitter příliš nepoužívám, takže nevím. Vím, že tam jako samozřejmě dostává ty razítka i jako prezident Spojených států amerických, což je samozřejmě do jistý míry jako nepochopitelný, ale do jistý míry on prostě plácá takový nesmysl, že jako do pytle a Mě na tom vlastně znejisťuje ta, nebo štve, to mě možná věc, která mě teda možná i sere. My se tomu dostali, nakonec, vidíš. No vidíš. Jsi říkal, že budou přímější. Tělo to ještě krok dál. Tak je to, že vlastně ty sociální sítě tě vlastně jako, oni tě hladějí a vždycky po srsti. Oni ti vlastně ukazují to, co ty chceš slyšet. Takže vlastně kdokoliv, a já takhle logicky musím přistupovat i sám se k sobě. Jestli já nejsem ten, který prostě jehož názor utvrzuje něco, co se jako slyší ze všech stran prostě a stále nové a nové jakoby důkazy do jistý míry. Ale přijde mi, že některý opravdu jako hrubý nesmysly se tam vlastně točí dokola a člověk, který jako na to není úplně připravený a není ani jako ochotný si poslechnout ten druhý názor, což já pevně doufám stále jsem, tak je to hrozně těžký. A ty vlastně jako, pokud opravdu jako nečteš jiný zdroje nebo 5 různých jako médií a jsi jenom na tom Facebooku, tak opravdu dostáváš vlastně ty informace konstantně jako tohodle rázu a ty vlastně jako pak logicky prostě jako přijdeš na to, že to teda musí být pravda a že všichni ty, kteří si to nemyslí, tak jsou úplný debilo. Mm-hmm. Tohle je vlastně ta nesmírně těžká situace s těma vlastně, tomu říkají kmeny, kdy ty už seš vlastně ten tribe prostě a ty ostatní jsou tvoji nepřátelé a prostě a jdou po tobě a to je vlastně celý jako případ té rozdělené společnosti. Jako nechtěl bych, aby to byla cenzura, ale do jistý míry jako nějak si myslím, že jako teďka se s tím nedokážeme poradit sami, ale jako, že bych byl tak chytrý, abych ti řekl, hele, takhle, tak to nejsem. Navíc mi to teďka moc nepřemýšlí, že jo? Naopak, teď říkáš tu pravdu, že? Co si skutečně myslíš, ale ve mně se to taky pere a mě by třeba zajímal tvůj názor, když jsi řekl Trumpa. Tak oni mu ustřihli ten jeho projev a teď já si říkám, nakolik jakoby je to, protože mlel jako nesmysly, že? Hmm. A nakolik je to jakoby nebezpečné v tom, že ustřihneš prostě
prezidenta Spojených států. A nakolik to je, pěkli, že no. ustříhneš lháře prostě, jo? Kde je jakoby ta hranice? A teď no, a bohužel pro mě to je jako pro mě to je opravdu jako pro mě to je jako nebezpečný šílenec, jo. No to souhlasím jako naprosto. Nevím, fakt jako cítím to úplně podobně, jo. Teď nevím, jestli to je tím, že jíme stejné věci v tuhle chvíli. Je to zrovna možný jako. Ale nevím, strašně rád bych přišel s nějakým jako řešením, který by bylo jako elegantní a zároveň by jako nezasahovalo do nějakých jako svobod vlastně si i jako myslet prostě úplně jako demence, že jako země je placatá a takovýhle věci. Ale netuším, bezesporu je to podle mě je to jedna z nejzásadnějších otázek současného světa. Teda. No tak já tady mám vlastně podotázku připravenou a tak to nevím, jestli, jak bys teda bojoval ty jako proti fake news? Kdyby to bylo já se vlastně snažím bojovat s tím, že si z toho děláme srandu, no. To je jako, že si z toho děláme prdel prostě, ale jestli to je jako boj, který někam vede, to ti úplně jako nedokážu slíbit. Když bych rád, jako já mám to, můj praděda byl řídící učitel a já v sobě jako kus toho mentorství, myslím, že jsem jako podědil, jo. Takže já občas mám potřebu říct jako k těm věcem něco, co třeba vlastně by mohlo být každému jedno, říkáš, co si o tom Tuček myslí. Řídící učitel. Podle mě jeden z, jako, se způsobů toho boje je prostě vzdělání edukace zpátky, bezespoň, protože si myslím, že my jsme jako postupně fakt jako hloupnem jako společnost. Nám se zatím vyply kamery asi z toho, jak si jako žhaví. Hot stuff, hele. Žhavě, v mé přítomnosti nebo jsou to žhavé témata. V mé přítomnosti se žhaví jen kamery, ženy obvykle ne. Teď už mě to ani nemrzí, jo? Tak ve 25 mě to bylo trošku jako líto, ale. No a teda pojďme ještě navázat, než půjdeme do závěrečného pekla. U toho internetu. Já bych to ještě posunul. Pojďme si zahrát trošku jako na věžce, jo? Ty se v tom pohybuješ. Kam Tukandamus, myslí, že se bude, ano. Tak přesně, Tukandamus. Kam se bude vyvíjet internet, jakoby? Jestli myslíš za 5 let, kde to bude a jestli bude nějaká doba třeba po internetu taky. Nebo co bude potom? To je takový to slavný, nevíme, čím bude vedena třetí světová válka, ale čtvrtá bude vedena klacky a kameny. Takže pokud myslím, že jako spadne internet, tak do jistý míry spadne tato civilizace v tuhle chvíli. Takže to doufám, že nenastane. A povídali jsme si o tom, no. Já myslím, že ta edukace prostě a ta schopnost jako analyzovat ty texty. A já furt trošku doufám, že vlastně, že ta nová generace prostě nepůjde furt jenom tím zrychlováním a tím neustálým těkáním, i když teda zrovna já jsem v tom těkání taky mistr. A prostě zase půjde trošku do hloubky, zase bude třeba trošku víc offline a tady ta do jistý míry přehlcenost s těma technologiema, kterou já jako sám intenzivně pociťuju. Takže se to naučíme nějak jako kompenzovat. No. Myslíš? Nepůjde to spíš, že to bude čím dál víc srostlejší s náma, protože chystají se implantovat čipy jako prostě. Tak Elon Musk nechystají se implantovat čipy, doufám. Počkej. Rádi by někteří. Ne, někteří by rádi, aby si mysleli, že jako někdo to... Ale jako pracuje se na tom, tak vyvíjí se to tak jako... Jestli si myslíš, že to půjde tímhle směrem, nebo spíš jako, bude to cyberpunk prostě? Doufám, že cyberpunk bude, ale ne, já doufám, že zafunguje nějaká brzda trochu toho lidstva, ten překotný vývoj, který bezesporu zažíváme, a určitě to je jedno z nejzajímavějších období lidstva, ale zároveň myslím, že i pro lidstvo jako nejtěžších, takže to nějak zvládneme. Já jsem jako bytostný optimista. Pro mě je sklenice vždycky poloplná. Teď teda... Teď je skoro prázdná, ale... Jdeme na smrt. Dáme to celý teda? No tak, hele, jako přišel jsem se zapsat do Hall of Fame, tak teďka už musím, no. Tak jo. Smíš mi řekni, jak se to pak chroupe, protože to bude podle mě nejbolestivější část toho. Ale čím víc to nachroupeš, tím míň to pak pálí, když to jde ven. Ale víc to pálí v tuhle chvíli. Takže teďka, jestli to nechám na problém budoucího Mikuláše Tučka nebo současného Mikuláše Tučka? To je zásadní otázka. To je filozofická otázka, přátelé. Jestli my jako lidstvo odsuneme ty problémy na tu další generaci nebo je schroupáme teďka? To je filozofie. No, myslím, že jsem to hezky zakončil. Takže tak na zdraví, tak příjemnou smrt. Postav mě to ne. Já už, jak když jsem tu měl Jirku Procházku, už vím, že to musíš jít jako samuraj prostě. Rozdýchat. Mě to nepálí. Já jsem to vdechnul do nosu. Já taky, tam je to. Přátelé.
Mně se to stalo posledně a teďka taky trošku, ale... Je tam takovej prášek, nesmíte ho vdechnout. Tak co trénink? Pomoh? Jak jsem to šťupnul. Tak to je opravdu jako moc. Tak a teď půjdem do posledních psychootázek. Na jakém nejdivnějším místě jsi měl sex? Tohle je přesně to, na co vlastně... Nezvládám odpovědět, ale já myslím, že jsem... Tak to přeskočme, jestli nechceš... To byl poměrně nudný, jako... Žádná vesmírná stanice. Na hřbitově zvířátek třeba. Ani na hřbitově zvířátek. No, nesmíš to vdechnout. Ty vole, to byla amatérská chyba. Až sem za 10 let přijdu později. No, milý deníčku. Jaké tři věci musíš dělat každý den? No, rád bych udělal něco do práce. Ať už jakéhokoliv projektu svého. Den začínám černým čajem. To je můj takový jako vlastně oblíbený rituál. A třetí, měl bych se dojít na záchod, což zítra podle mě nebude problém. To nebude problém. Nebo to bude problém. Bude to trošku žiletkový jako zážitek, ale v pořádku. Co je nejdivnější věc, kterou si kdy musel udělat kvůli penězům? Ty vole. Asi když jsem v 90. letech hlídal s kořápkářům, jestli nejdou policajti. Ale protože... Ty jsi byl tenhle typ, jo? Ne. Ale protože jsem se zaposlouchal do Walkmana, tak ty policajti kolem mě proběhli. Já jsem to nenahlásil, tak to bylo asi nejdivnější, jinak já se živím docela normálníma věcma teda, takže... Já vím, a dostal jsi nabůdku potom, nebo? Jo, no, nedostal jsem nabůdku, ale jako... Vzali si mě pak bokem a chlapče... Tohle je průšvih. Řekni mi lež, jakou jsi naposled někomu řekl. Kdy jsi naposled někomu řekl? Svýmu psovi, lež. Já se snažím nelhat. Fakt se snažím nelhat, ale ani ne, jako že bych byl úplně ten dušinovský typ, i když jsem. Ale je to strašně složitý potom si, já nemám dost dobrou paměť. Takže mě by pak okamžitě nachytali, takže vlastně radši mluvím pravdu a... Ale je to pro mě to jednodušší pro život. No a poslední dvě moje klasické otázky. Povídej, jsem se měl připravit, Ježíš, to dáváš pokaždý. Ano. Tak já jsem si udělal domácí úkol s pálivým jídlem a... Takže, jsem to znamená, první, co bys skázal hejtrům obecně? Těm, co hejtujou, cokoliv, co udělá. Mě jich spíš líto, než to. Já se to jako nějak to... Mě, jako, já si zase myslím, že kritika jako k tomu patří. A třeba teďka jsem dostal... Dneska ráno takový e-mail opravdu, kdy mě ten chlapík jako posílal do kopru, hele, tak ty si vybral v březnu na to, na tu knížku a nedokázal se to dopsat do teďka. Tak já nevím, je to hejter, jako omluvil jsem se mu, protože to, ale jinak já zase jako tolik hejtrů nemám, já vlastně žiju vlastně ve svý docela milý bublině. Fakt, že zase nejsem úplně kontroverzní, jo, že znám spoustu lidí, kteří prostě do všeho šijou a pak logicky tyhle emoce jako dostávají, jo. Takže, hele, zkuste nebejt úplně jako bláznivý, úplně jako nesmyslný. V tomhle rád si kritiku poslechnu, ale a pokud jenom hejtujete, tak vlastně mi je vás trochu líto, to je jako všechno. A to ani jako není na moje hejtry, to je na hejtry obecně. Tak jsem to i myslel. A poslední věc, co bys skázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? Jděte, makejte, nepolevujte, bude spousta chvil, kdy to tak nebude vypadat, že to je prostě dobrý nápad. Budete mít chuť s tím seknout a zkuste to prostě, protože tak ve fotbale, jo, ty největší talenti častokrát odpadnou a zůstanou ty, který prostě vydrželi, makali a ty se nakonec částečně k tomu snu popracujou. No. Takže já opravdu jako myslím, že snažit se a pracovat a vlastně jako nemrmlat a pracovat. Jako to jsou krásná slova na závěr. To nevím. Já ti úplně poslední věc. A jestli chceš něco nebo potřebuješ něco zpromovat, něco někomu vzkázat, teď je ten čas. Jo, budu moc rád, když se podíváte na Blade & Show, snad vypotíme nějaký nový díly. Určitě se mrkněte na Football Fanatics, což je můj teďka takový side projekt o anglickém fotbale, který mě strašně baví. Mám to jenom na Facebooku, na YouTube a i na Spotify, kdybyste chtěli jenom podcast. A určitě linku 451, což jsou prostě, co jsou knížky, tak jestli tam vyberete
budu moc rád, no a jinak prostě hlavně se mějte hezky, přátelé, nic jiného. Tak to jsou krásná slova na závěr. Já ti moc děkuju. Dostaneš ještě obáčku, pošlem ti PPLkem, jo. Skvělý, ale já myslím, že teďka nebudeš tomu věřit, ale chvilinku si dám odpálivýho pauzu. Tomu bych nevěřil. Moc děkuju, že jsi přišel. Super, děkuju za pozvání. Mějte se.